hostili. Děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové, léto končí, tak se objevuju já, bohužel. Situace je taková zvláštní, to asi vnímáme, promiňte, všichni stejně. Mám na mysli ty imigranty, to je komplikovaná věc. Jsme si vytvořili Evropskou unii, ale zapomněli, že jsme jí udělat hranice. Teda nezapomněli, my je máme, ale nikdo je nehlídá. Ale já mám pro vás a i pro sebe takovou uklidňující zprávu. Já myslím, že jsme přece jenom daleko líp chráněni, než většina zemí kolem nás. A to především češtinou. To je naše nejsilnější obrana. Zaprvé nám nikdo nerozumí, čili se můžeme o těch imigrantech bavit, jak potřebujeme, to nechytěj. Za druhý, pokud by tu chtěli žít, což mně přijde dost líto, že většina z nich tu žít nechce, oni chtějí dál, tak by se museli naučit česky. Tak si to představte, že byste někam jeli a učili se sanskrt nebo něco takového. Takže si myslím, že tou češtinou jsme chráněni jako málo kdo a o to víc, o co mluvíme česky, o to míň rozumíme anglicky, což je další posílení té obrany proti jakýmkoliv imigrantům. No, čili dovolte mi říct, že si zase myslím, že tak dramatický to nebude. A teď mi dovolte takovou soukromnější zprávu. My jsme zahájili tuhle sezonu novým gaučem, je to kopie starého gauče. A na první pohled to možná ani nepoznáte, liší se v tom, že je nevysezený a neseděli na něm stovky slavných lidí, ale hned dneska si na to sednou velmi exkluzivní hosté. Nicméně ten starý gauč máme připravený, prosím, ukažte ho, že ho máme, půjde do dražby. Je dokonce malinko ušmudlaný, ale tak, to je on. On tady má takový malinký kazíky, tady někde prostě tajle takový flíček, ale všechno od slavných lidí. Čili můžete to zase odvíct, to stačí. Já jsem to chtěl jenom ukázat, protože my vám dáme čas vědět vlastně během několika dní na našich oblíbených sociálních sítích a tak dále, kde ho budeme dražit. A bude na vás a na těch, co se případně dívají na televizi, za kolik si ho koupíte. Nás to totiž taky trošku zajímá. A případně jsme schopni k tomu dodat i seznam, kdo na tom všechno seděl. Čili nám to přišlo zvláštní prodat to jenom jako kus nábytku. Je to kus něčeho, na čem prožil svůj život kde kdo ze slavných a úctyhodných lidí, ale my taky. Takže uvidíme, jak to dopadne v prodeji. To by bylo pro dnešek všechno.